Vracíme se zpátky na červený koberec, představíme ty nejlepší finalisty kategorie K1 muži 200 metrů. Ladies and gentlemen, the medal ceremony of category K1 man for 200 meters is ready. Souboj kajakářů, kteří jezdí na hranici 33 vteřin, ty nejrychlejší finalisty vám přinášíme právě teď. Ladies and gentlemen, we introduce to you the best of category K1 man for 200 meters. Medaile těm nejúspěšnějším závodníkům bude předávat generální sekretář Mezinárodní kanoistické federace. The medals will be handed over by the Secretary General of the ICF, Mr. Simon Jusen. A zároveň team leader Velké Británie. Accompanied by the team leader of Great Britain, Heather Williams. Dámy a pánové, bronzovou medaili a třetí místo vybojoval the bronze medalist is Alexej Rucejev, Latvia. Druhé místo a stříbrnou medaili z finále mistrovství světa získává the silver medalist is Bence Horváth, Hungary! Zlatou medaili a novým šampionem v kategorii K1 muži 200 metrů se stává the gold medalist and the world champion in category K1 man for 200 meters is Liam Heath, Great Britain! Dámy a pánové, vyslechněme společně hymnu Velké Británie. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Great Britain. Alexej Rumiancev, Bence Horváth, Liam Heath. Ladies and gentlemen, we show recognition to the best in